stanice Westbahnhof, souřazený přední části vlaku, žádáme cestující, aby nastupovali pouze do přední části sedadla. Příchodu a odchodu z nástupiště použijte výhradně podchodu k stanici. Der Zug fährt weiter nach Signaling, die Meiden und die Westbahnhof, da ist die Abfahrt 9:02 Uhr. Der Zug ist in der Ankunft, also der Intercity-Zug, die Schlafbahn und die Station, die Westbahnhof, im vorderen Zugteil eingeordnet. The delay in the past, 1:01 Uhr, Lavia, Mean scheduled arrival at 8:50 a.m. arrived platform 4 track number 10.